Tak, čau ty lidi, vítám vás u dalšího nového dílu Hunger Games. Zbývá nám 30 vteřin a tady je Honza Milan. Dár. No, vidíte, že tady nikdo nemá skin, je tu nějaká chyba serveru nejspíš. Bohužel. Ale jsme už třetího serveru. Jsme na třetím serveru a prostě žádný skiny. Takže 15 vteřin a jdeme na to. Takže jdeme na to. No a dej si souřadnice. Shift F3. Já to vím, znám to. A stůj, ty už těž, já jdu za tebou, jo? OK. Jinak jsme mineři. Já jsem dole. Já jsem na stromě, no. Takže těž a já tam přijdu. Hej, on mi to tu ničí, ty idiot. A já musím za tebou, jak se mám dostat? Nevím. Pojď skoč dolů, nebo já se nedostanu nijak nahoru, ty vole. No, už jsem... Ty jsi v té díře tam? Já jsem v díře, no. Tak počkej, myslíš, když skočím, že se zabiju? No skoč. Já nechci ale umřít. No tak umřeš v nejhorším případě. Počkej, tak nás bydám, mám 5 dříví. No, tak pojď ke mně. A jsem tu. Jinak vidím, za uhlí už dostávám zkušenosti. Kde jsi? Tady skáču někde. Skáčeš. Víš na druhý konec asi. Jaké máš? Já mám 10 a... Tam si. Minus 60. To nejsi ty? Minus 60? Jo. Tak to jsme daleko od sebe, tak to hrajeme každý sám. Ale hoblou. Tak hej, já se odsud nedostanu, hej, kde on nebral tu hlínu? No, tak já běžím nahoru, takže tenhle první díl bude úplně úžasný. Já jsem dole, já jsem skočil za tebou. Jo, tak může být minus 60, vole. Ty si skočil možná do jiné díry. Creeper. Tak já běžím nahoru, no, to asi teďka budeme hrát asi sami. Tak to jsem zvědav. A kolem mě je tu celkem hodně lidí. No, já jsem tu schovaný a teďka se nějak těžím nahoru. Aj. A je po mně, do prdele. Ježišmarja, tubera. No, tak já se snažím... Žiješ? Tak jo, já se kopu nahoru. To bude velká, rychlá smrt. Tak to snad. Ačkej, tak já si dám šutry tady. No, to ne, to vypadá. No kurně, já jsem tam neměl skákat za tebou dolů, jsem to posral, jsem si měl jít svou cestou. Cestou, ne cestou? Tak. Tak jinak jsme na té jedné trojce, jak říkám. Za uhlí jsem dostal XPčka, tak to je paráda. Nevím, na co mi to bude. A jdu někoho ubít krumpáčem. Vlastně když nahrávám Minecraft a jdu na YouTube, tak ne, se to tam nemluví, že? To nikdo neuvidí. Vlastně vidí jenom menu, co? Jo, zabil jsem prvního ňupa. Ty vole, ty jsi taky killer? Jo, jak cip. Ale neměl nic hovado. Jenom kilo železa. Ubijem mečem, vole, mečem. Tím krumpačem. Hlavně nevypírej fraps, ať pos... Asi no, to je jasné. Nedupu. Tak po ní, zabije to. Počkej, tu je crafting table. To já z tady udělám... Asi prd. Protože nemám dřevo. Nebylo špatné si udělat nějaké to dřevíčko? No tak si udělej. Ty si tam zatím načítuj servery. No vidíte lidi, člověk může těžit dřevo i během hry, pěkně. Nikdo tady neotravuje. Tak. To já ne, já jsem hned bojoval. Tak. Bych si potřeboval udělat i pec. Uděláme si pec. Tak. Pec si uděláme tady. Toto si dám uhlí. Počkáme, až se mi to udělá. A chtělo by to ještě nějaké jídlo určitě. No.
to jsem zvědav. Zatím nikdo neobtěžuje. Tak to se máš, tyjo, já jsem tam byl mezi tlikati lidma. Ty jsi amatér, bohumile. Hej, XPčka dostáváš až za železo, jak si uvaříš. Já to vím, prostě těžíš tak to materiál. Drsné, tak to je konečně, že to tak udělali, protože se těžko těžit Ale za XPčka. XP nic jinak dostáváš nejvíc, jako když zabiješ mobku. Aspoň já jsem to tak viděl. Máme si ještě dvě železa. Tak. Ty jsi dělal mobku, nebo co? Cože? Co jsi dělal mobku? Nějakou mobku. Ty jsi říkal, že jsi dělal nějakou mobku. Já říkám, že při XP, když zabiješ moby, jo, tak takhle. se mi za. Tak to řeknu, ne? Jsem to kurva říkal. Když jsem to říkal. Tak, uděláme si krumpáčík. Asi si skočím proti ti, než ty někoho zmastíš. No, tak běž, prosím tě. Tak tady zatím bav diváky sám. No jo, to a mi kolik ne... je tam lidí? No... Protože tě ještě nezabili, kde jsi schovaný, ty posero? Já jsem... někde... Já nevím, kolik je živých? Počkej, to ti řeknu. Takových 30. Ojej. Tak já si jdu pro pití. No val. Ah, tam je jeden. Ale já nemám žradlo. No pojď. Tak, jdeme lidi, jdeme utéct tomu blbcovi. Protože, polívku bych si mohl udělat. Nebo jabko natrhat. Je tu jablíčko nebo hruška? Ani to prd. Jo, killnu. Jinak nevím, proč ty skiny se nezobrazují, jestli je nějaká chyba serveru, no určitě nejspíš. Tam je prales. A to je jeden. Ty vole, dobře já. Tak ten si tu dává bomby. Tak, co tu ještě měl? Tak, ještě požerem sírové maso. To já mám nejradši. To je nějak zvuk mi nestíhá, nevím proč. Jsem zpátky. Hej, normálně jsem zabil nějakého borce, hej, ten měl masa. Hej, já jsem měl tak půl, pět srdíček jenom, ne? Jo? Aha, já jsem, ale hej, z něho se opět kouřilo něco červeného. A stále žiješ? A stále žiju, vole. Ty vole, to si snad děláš srandu, ne? To bude nejdelší video a já tam nejsem. No, jsi amatér. A tady je nějaký blbec na stromě a toho killnu hned. No nic, aspoň poslouchám písničky, no. Jo. A ten blbec jde nahoru, ten se nějak schovává. Co, dáme jaké to? A dám si Kinder Bueno! Kinder Bueno? Jdu ho zabít, blbca. Tak mu dej mu. Co už mají za vybavení? Co mám vybavení? Železné všechno. A čistku, helmu a tak? To ne. Tak všechno, tak si tomu... řeknu jenom meč, ježišmarja. Meč a krumpač. Ojej, na co ti krumpač železný? Já víš, co teďka my děláme? Já ho chytám... My jdem k nebi úplně, co nejblíž k nebi. Jako víš, plháme, víš? Jo. A... posera. Počkej. Ty vole, co to je? Nějaký bůh. Bůh. Voda. Co to bylo? You lost Honzinek, we're hard to head next time. We're... Ty vole, co to bylo?
Tak to jsou šmejdi. Je, tam normálně uvidíte, že prostě jak jsem dával kostku, tak se tam objevila nějak černá kostka a prostě kdyby tam byla nějaká brána. To jsou Víš, vy, myslí. ta au, ježišmarja, a kurňa, tak dáme další server. Au, jo, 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 jo. Tak, spustíme chromíka. Já. No, takže lidi, tento díl, tento byl takový trošku zajímavější. Hej, nesmí být džungle a nesmí být díra, protože jinak se potom nenajdem. Že, Milane? Možná jsme byli ve stejný, ale já jsem byl na druhé straně a ty byl předu nebo vzadu nebo naopak, prostě Hej, nechápu. máme minu... No, to už je plné. 3 minuty. 3 minuty. Tak B5. Takže B5 si pojmenujeme server a B5.mc lomeno nebo pomlčka HG.com. Lidi, já nepty... Co je? Tři Jo. minuty Jo, a jinak nejde lidi, mu ne... tam přihlásit Zas nejde? mem. Já už mám skiny, čověče. Tak vidíte. A bože, počkej, jo. Jsem tam, ale jsem v nějaké kostce. Jsi hluboko na dole, nebo co? Jsem bugnutý, já jsem uprostřed. Stromu? Vykopej mě, ti řeknu souřadnice a já jsem. A to nepůjde, protože ty kostky se nedají zničit. Aha, tak já jsem bugnutý, já jsem prostě v zemi. A ty jsi jak na jaké souřadnici? Dvě a minus tři. Jo, tu jsi, pode mnou. Pomoc! Dívejte, Milan tady nemůže dýchat už. No, takže jinak, když tak, jestli vás teďka ne, my to teďka nebudeme stopovat, protože ono se to potom špatně sestříhávají ty dva záznamy. Tak prostě jeden v kuse a když tak se Jasně. přetočte. Tak. Jinak lidi se ptají na Fannyho, jestli s námi bude hrát. Asi nemá čas, asi se učí, nebo pracuje, nebo nevím. Vydělávat těžké prachy. Asi jo. No, škoda, že to nejde ničit ty bloky teďka, abych tě mohl zachránit. Ty cheatere. Počkej, já si dám to minera, kit. Já už mám. Jinak v Optioncu si můžete vypnout chat, půjde to tady. No. Dobré, chat jsem si vypl. Okay. Když tak si taky vypni chat. Počkej, ne, chat je dobrý na ten čas, zase nevíme, kolik je No času. však jo, já si nechávám, Olala. ale já se nemůžu hýbat, já nemůžu. A to je poser. Toto. Jdeš. Show links on. Ne, počkej. Hej. No tak když už to začne? Kde je ta druhá? Dole. Co začne? Začne to za... nevím. Ještě nám to neukazovalo čas. Jinak v nastavení si můžeš nastavit, Milan, ať ten text nemáš, ten chat nemáš tak bílej, že prostě si můžeš dát průhlednost, víš jak? Jak jako? No, dej escape, dej nastavení. No, možnosti, no. No, a chat setting. No. A ten posuvník, co tam máš, tak se to posouvají a uvidíš. Jo, už to vidím. Mám 100% No tak si průhlednost. dej, dej tak 30, nebo kolik chceš, ať... Dobré, už to mám. Dobré, tak souřadnice, za 30 vteřin jedem. Pokud mě to vůbec tam jako pustí, protože já jsem Jsi úplně v vřítí, Milane. kostkách. Ty jsi úplně vřítí, ti řeknu. A když tak mě vykopeš, no. A čím, prosím tě? Zubama. No a 2, 1, 0, 1. A jedem, Kde jsem tam jsi? nahoře, super. No kde? Ty těž, nebo... Minus jedna a 16. Plus, jo, 16. Jo. Už tam jdu. Takže jedu. Těžíš? Jo. Kdo tě tak viděl ještě? Už se Mi pohybuju. minus 1 a 16? Už jsem 4 a 14. A 14 dělám. a 4, jo? Jo. Pro vás tu je jak na sekaných.
Tě nevidím. Ne? Musíš. Tak stůj na místě, kolik máš? 3, říkám, to jsou 4 a 17. Já jsem spadl někam, do řítí. Omg. Nějakou blbcovi. Uhni, ty debile. On mi nechce pustit, ten cigán. No, lidi, vidíte to? Taky mi kradou Benu kraftovací. Já se nemůžu kopnout nikam. Omg. Tak co? Mám utíkat pryč nebo jak? No, jako? No utíkej zatím. No vole, to je debil. No už se můžu dostat pryč, tak mi řekni souradnici. 63 a 25. 63. A pořád no, teď... chodím rovně, takže no, 80 teď... a pořád půjdeš rovně. No teďka skočí, no já 5 vteřin a končím. No já končím, ten debil mě chce zabít. A já růbu jednoho. No já jsem skončil kvůli toho blbečka jednoho. A já zabil jsem ho, super. Tak no. Teďka... Hej, kdyby to nespadlo, kdo té díry, no. Blbe. To je děs. Postavím meč. No, staví. A půjdu na ně. Já to nebudu zdržovat jak ty. Já jsem zabil 2 během té hry. Já zabiju 4, chceš to vidět? Tak jinak jsem na B4, když tak jdu na B4. Jo. Tak... Tak já jdu na ně. No tak jeď. Už jednoho vidím, vidím mu nick. Ne, oni tam jsou 2, tak tam nejdu. To bych skončil dost rychle, to se mi nelíbí potom. Někteří lidi zase ukazovali, že... A nebo já jedu z masti, možná si mě nevšimnou. A už jednou jsem dostal. Mm-hmm. A tu byl ještě jeden. Ty vole, já jsem dobrý. Ty vole, B4 je džungle, tak tu nejdem hrát. A jo, dostal jsem už třetího člověka. Není možné. Jo. Jak to ten Milan jen dělá? Ty vole, žádný amatér. Jo, a někteří vlastně lidi říkali, že ten kompas ukazuje prý spawn. Tak nevím, ne, oni zase, ne, jsem zase četl, že to ukazuje na nejbližšího hráče. Já jsem si taky myslel. No, však to tak je. Potom tak... zase druzí psali, že mi to pořád ukazuje tebe a tak jako. No, když jsme zase blízko, tak no a to se nám právě nestávalo. Dalšího vidím ho. Aha, on je tady v zemi. To je finka. Škoda, že to... že... Jo, tak ne. Se nemůžeme narodit hned vedle sebe, tady se zdržujeme tím, že se hledáme. Jo, no. A ty mi furt utíkáš, že nemůžeš postat na minutu na misie. Já pořád utíkám. No tak ty mi budeš hledat, jsem zvědav, jestli mi najdeš. No mám super server, tak se odpoj. Jo, já vidím jeho nick, ale nemůžu se k němu dostat, ne? Já ho zmástím hned, kurva. Pojď tu, hej, to je šílená planina, hej, to je drsná mapa. Počkaj chvíli, já jsem taky čekal, vydrž prďka. Jak poznám, na kterém jsem serveru, ty vole? A 3? Já vidím jejich díky, tak to je dobré, to se mi líbí. Ach jo. Chle, tu se tu grupuje. Já jsem chytl něco, ojojojoj. Zapte ho, hňupa. Jo, mám 2 srdíka, no tak to je super. Jsem málem schořil. Ty vole. Ještě tě nezabili? Ne. Mi aj utek, to je parchant.
jsem tady viděl jeho nick. No. Asi umřu, mám sice jenom dvě srdíčka, tak zkusím to, no. Kurňa, mi se sekla nějak hra, doufám, že to nějak nahrává, ale sekla se mi hra. Ty vole, on tam má samé ohně, ten idiot. Až tak? Tak lidi, doufám, že mě slyšíte, ale bohužel se mi sekl Minecraft. Takže nevím, co mám dělat. A to jsem právě nechtěl, ať se mi stane. Tady měl být? On se odpojil? A připojil, co? Jinak lidi, když používáte X-Ray na tady ty servery, tak dostanete hned ban, už tam je nějak 6000, jen za jeden den dostane 6000 lidí ban. Jsem to někde četl. Jaj. Tak 6000 není málo teda. To ne. No, tak já nemůžu ani říkat rychle. A já nemůžu spustit Minecraft. Tak šteluj rychle. Jsem se bugl. Já jsem se bugl ve Windowsu, sakra. To je v prdeli. To asi budu muset stopnout. Ajajajaj, až tak jo. Konečně, jsou tu jabka, super. Takže asi stopuju hru, Milane, a počkáme. OK. Nebo ještě ne, nevím. Tady je. Ty vole, zase dva tu jsou, to jsou hajzli. Ty vole, ti bylo asi už vyzbrojení, no. Jsou to číteři. Aha. Tak jo, já ho zmásím. Jsem úplně na spavnu asi, nebo ne? To nevím. Asi si mě všiml. Ne, mi se to celé seklo. Ach jo. Asi si mě všiml, chlapec. Drďo, vyskoč na něho, na šmejda. Běžím. Tam, spadl jsem. A je po něm, drsně, tak, také brl. Ty vole, on má i lek tvar. Uzdravení, OMG. Tak to jo, vole, a tam byl ještě jeden. To mi zdá. Zapte ho, to už mi dá. Tak to jo, vole. Kurně, asi si s tou zahrál, vole, už jen půl hodiny, až jsme si je zahrali. Jaj. To je nějaká pec, no, ty vole. Tak to jsem, ty vole, teďka našel. Jeho pec? A ty vole, tak to... Já už budu vyzbrojený asi. Třebuji ještě gatě, už mi chybí jenom gatě a... Ježi, ty jsi vyzbrojený, vole, lépe než ty vole. Real. Kau. A tak pojď, srabe, vole. Furt žiješ? Jo, ale už mě zabijí, vole. No, drťte ho, drťte mu koule. Ne, je po mně, omurf. Já jsem měl expert na oživení a já jsem ho nedal. Dobré lidi, tak já vypínám záznam a za chvilku ho zase napojíme, tak zatím ahoj. Mám taky ho vypnout? Ne, ty... Tak čau ty lidi, jsme tady zase zpátky, vidíte, že Milan zase nemá skin, já taky nemám skin, nevím, co se s tím zase děje, ale ostatní skiny mají, takže... Asi nem. Tak. Chytneme se za ručičky a budeme zase hrát. Máme ještě myslím, že 3 minutky do začátku hry. Doufám, že ten předešlý díl jste viděli, co hrál Milan, protože... Mně se sekl počítač, tak nevím, jestli se to nahrálo, doufám, že jo.
Tak já nahrávám svůj obraz, takže Jo, můžu ale vidět zase, no, určitě, ale že? zvuk tam určitě nebyl, víš? No tak, aha. Nějaká sexy girl 1001, Jo, vidím. Pěkná, pěkná. To kočanda, kočanda. Ukáž ze zadu toho, to a copek. Asi se jí podívám pod cukru. Tu ukáž? A už Ej, jsem ej, zmizela. plácnu, kde je? Už Škoda, jsem že nemáš zmizela. ten skin. A škoda, že to neukazuje, kolik je tu přesně lidí. Máš tady to omezené tu tabulku na nevím, kolik to je. 1, No, 2, no. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, Jak 13, nový 14, stačí? 15, 16, 8, 9, 20, 60 lidí tu vleze na tu tabulku. Vidíš, to, jak čak tančí? To je No. prsač. Možná ne, čak, ale choj. No kam poběžíme? Já bych běžel asi... Tam. U Tam džungli? ne. Ne, tam poběžou všichni, vole. Tak kam? Asi bych běžel tímhle směrem, jak No, tak běžím. posám podívat, jak to tam vypadá. Taky zvláštně udělána ta mapa. Tam písek, tu šutr jenom. No, tak aspoň to všechno blízko u sebe. Jako mapu, No. jaký svět by si představoval do naší nové série? Hej, nevím, jestli džungli nebo na písku. Já bych chtěl nějakou rovinku, to je takové... A Ať, bych to no, jako spíš být se rovinku, ale ať je to všechno blízko u sebe, víš, kolem nás. Jo, ale Džungle. tam jsou potom, že Hej, ten tu je láš lava, biomy. hej, tu je lava. Tu by se mohli vytěžit železo a... A udělat si kyblík. Kyblík a palit je lavou, ty vole, no to by bylo malomastné. No. Jo, no. Tak pojďme se podívat, kde tu je nějaké železo. Já jsem v té lavě viděl jedno železo. Jo. To bych chtělo. Škoda, že No to tady teďka... jsou stromy. Škoda, že to není nějaká skála, víš? Jak jsem spadl do té díry, tam bylo železo, jak Skala bylo. je tady, potom. Jo, tady je plno železa. No, ale jak chceš zase dostat zpátky. Tady je, tady, kdybychom šli. Dívej se tu. Vidíš to? No však jo. Tady, tady, tady. Tady spadnem. Up. Máme dvě železa. No, spadnem a můžem se taky zabít. Ty jsi spadl? 45 sekund. Wow. To je teď železo, no. Tady to končím. Tady to končí. A to je to pěkně dlouhé. To už já nevím. No ale běžel bych tímhle směrem si k té lavě. Tam bych dal sraz. K té lavě? Ale a to bacha, je, tady tenhle dají je... ksicht tady. Tady je hodně železa, to bude dobrý. O nic, zrubem ho krompáčem a bude klid. No já tě bráním a ty těž, jo? Já jsem válečník a nejsem jiný. Dobré, jdeme na to. Aha. Počkej, já už nevím, kvůli to bylo, ale kurva. A já jsem bugnutý, vole, textuře, já se propadám, vole. Ne, já teď jsem se propadal. No já se propadám pořád. Vydrž. Padá ti to pořád? Ne, já mě hraju. No tak já jsem seknutý s textuřem, tak to je super. No ty vole, já jsem si nedal minera. Tak to je v říti. No já taky ne, vole. Takže... Můžeme se připojit na nový server, co? No asi jo. Takže lidi, vidíte, to byl velmi úspěšný díl. Tak my se připojíme na další server, takže sorry. Tak počkej, tak... Já už jsem to odpojil, tak se odpojteš. Okay. Tak Ježíš, padáš do prostoru a ty chceš hrát? No už Hel... jsem se tam dostal, Ježíš má. D1, D1, D1. Minuta, tak dělej. Server. Takže D1. M. Teď nahrávám. No lidi, já se omlouvám, jestli jsem nenahrával. Ježišmar, já on to celou dobu nenahrává. My si tu povídáme, já budu si ten zvuk nahrávat. Takže to je katastrofa. To já nevím, jestli nějak vyplalo nahrávání, nevím čím to je, jestli jsem do toho nervem do toho bouchl a vyplo se to, ale... No uvidíme no, bude to pěkně polepené to video, už se těším, jak se zase s ním hodinu budu drbat. Tak pojď dál. To bych ti za to dal minusové body. No jo. No, tak kam utíkáme? Utíkáme rovně a půjdeme to čeknout. No tady běží tisíc. Však to dobře, aspoň si čekneme, jak vypadá mapa. Až kdyby jsme skočili tu do toho. No, tady je hned iron, super. Ukaž. Ty vole, jo, celkem hodně. Vidíš to? Ne,
Jo, už to Jeden, vidím. dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, No, osm, tady devět, to deset. vytěžíme. No, tak to vytěžíme, dáme meče a jdem rubat. OK, boss. Jedna minuta do startu. Minuta, minuta do startu, super. Ty vole, jak se to mohlo vypnout to video, teda nechápu. To jsou za souřadnice, minus 13 No, poběžíme furt rovně, to je a jednoduché. bonus 213. Máš to napsané na papírku? Ne, si to pamatuju. Plus 23 a minus 100. Je to denní, či ty nejde? Nejde, nejde. Takže 3, Co tři? 2, Co dva? Co 1, jedna? start. Start! Ajajajaj, jsem spadl do vody. Čukukukuku. Pomoc. No a rozbij ten vrchní a rozbij ten spodní a jestli se dostanu. No, Až se rozbij. ať trošku neřve ten Rašin. Rám to, stun ten hlas. Tak jedna, jedem, utíkáme. Já jsem propadl texturou, co ty? Já ne, já jedu. Jedeš? Jo, už jo. Tak utíkej, já tam běžím. OMG, já se pětkrát vrátím na spawnu, co to je? Já už tam skáču. No dobré, ale mi se to nějak seká, kurva, co to je? Vole, stahuješ písničky, vole. Ale piču, no tak to je fuck off. Dělej, já už tam jdu proto Dobře, železa. já se nemůžu hýbat, rozumíš? Jak je to možné? Já nevím, co s tím kurva je. Konečně. Akorát doufám, že jsem to nepředběhnul. Tak to tam, když to... Já už Do jsem tu. píči, vyjebané. No, já se nemůžu hýbat, fuck off. Jak je to možné? Máš puštěný internet? Nemám, kurva, vypnutý. Tak běž tam, kde jsme se domluvili. Já už to Chápeš těžím. to, že já běžím a mě to vrátí na spawn? Fakt? Jo, hej, konečně, už mi to pustilo. Tak natěž nějaké Pičkrač, jak uvidíš dřevo. to video, vole, no tak natěž. Já už čekám tady, jo, v Kusím, té díře. no. No, budu mít třetí kousek. No a už, ty už 45 vteřin, honem. No, už mám a běžím. Potřebuji uhlí. Já potřebuji crafting table hlavně, oh la la. No, jestli tam vůbec trefím. No jen drobně, tam je potom voda, za vodou jsem tu. Jo. A řekni, že už tam, že už skáčeš, já vím, že to jsi ty. To bylo kolik? 200? Já nevím, Milan, tak Zetko? jsi to Tak se psal, podívej na no. souřadnice, ne, Ježíšmarja. Minus Co to 210. napsal? Jsi tu? Už tam budu. A hledám díru. Jsi ve vodě teďka? Ne, ne, nejsem. Bacha, bacha, skáče tam dolů jeden. Já Bacha, jsem... bacha, už tě rube. Ne, to nejsem já. Ne? Tak Ne. te piči. Já jsem... Jednou jsem zabil. No. Druhou jsem zabil a mi zabije zombík. Já jsem zabil dva. Ne, fuck off. Do prdele. Tak tomu se Tak já říká jsem... smůla, vole. Opět jsem mrtvý. Já jsem myslel, že skočil jako za tebou, protože on skočil do díry a rubal tam někoho. Tak já jsem ho zabil ze A já zadu jsem a zabil potom... nějakou holku. A zas má koláčky. Dobře ona. Ty vole, my se fakt nesejdem. Tak to mi je prostě. Ach jo. Tak uděláme si pec. Ale nechápu ten start, jako proč mi to tisíckrát vracelo na No, tak zpátek, nějaké no. lagy serveru odezva. A jenom já, jo, tak to fuck off Tak s nima. to měl smůlu, prostě. Tak. Tak, uděláme si dřevo. Teď můžu nějak zatopit. A top. No nic, já jsem zabil dva, tak kolik jich Já zabiješ jsem ty zabil teďka jednoho, jeden? no. Nemá chuli. Je tu nějaká menší odezva, no, protože já žeru kolačky a chvilku to trvá, než to sežeru. Tak, Je to úplně... Ne. uděláme si meč, mám, že? Co to je, ty kameny? Ty kameny, stone.
Tak, dobré. Tak si uděláme meč. Tak to. Tak mám železný meč. A... Co jsem tu slyšel? Říkáš? Jsem tu někoho slyšel, ale to se mi asi zdálo. Jo, tak. Já ho nemůžu zabít. Tak jim dej. Aaaa! Zabil mě z... kurva. Ježiš, kam... Bože, jak? Já byl úplně šílený lag, jo, já jsem do něho buchal a nic. To plně vřítí, já ti říkám, však lidi uvidí, já jsem se 8krát vrátil stát na start. To je jsem smůle. Běžel a z ničeho nic zpátky, tak jsem sekal dřevo, vrátil jsem se zpátky, jo. No, tak zkusíme ještě jednu mapu a uvidíme. Máme tady E5, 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 E5. Kuka. Do server. E5. Takže E5. Lidi, musím stopnout nahrávání, protože se nemůžu dostat do hry, takže vteřin. Tak jsem tu zpátky, tak E5. Já se tam přihlašuju. Já jsem tam. Dobré, já se tam teď připoju, vydrž. Jsem tam a že bych... Že by normální server konečně. Ach jo, jsem tu tež. Ale zase si ani u sebe nevidím s kým, tak co to já je? Tež ne, nevím co to je za problém. O, nemůže to být tím, že třeba jak jsem si tam přidával tu rámku, tu paměť, ne, ne, tak... ne. Že bych to bylo, to nějak... když jsme jednou se viděli přece, ne? A to je pravda, my jsme už natačili vlastně. Kaj jsi, Milan? Jsem u lavy a... Jsou v radnice, vole. Minus 53 a 38 a stojím na místě. Come on, baby! U lavy, jo, dobré, tu. Tu to je drsné. Takže tu si dáme sraz? Pokud se tady dostanu, tak jo. Jsem jiné, co ty? Aha, že nic. Máme tu aj vodu, můžeme si udělat... Udělám si bránu do pekla a zmízneme to do pekla. Nechceš dokoupit a koupel? Ten taky minér. Pojď se ohřát. Já už jsem hořel, už mi to... Takže tady běž, jo, prosím tě, a ne, že nenajdeš lavu. Tak pokud jsou řadnice, si musím zapomnat. Minus 58 a 51 a 36. Come on, baby. Ať se slumí, brášín, furt žve. Tak, ještě nám schází 15 vteřin, takže držte nám palce. Tak. Půjdem do toho, jo? Minus 55, jo? A tady budeme těžit dřevo u toho... Jasně. U té lavy. Takže, takže 5, 4, 3, 2, 1, go! Takže rychle, 50... To bylo minus 50? Má minus 50, ano, hanem. Minus, jo? Ano, žimr, ty máš paměť, vole, jak slon. Já jsem pořád 50. Akorát je ta lava. Já už vidím lavu, jo. Ale nevím jestli... Ty vole, ta krava je splašená. Tady jsou... Tady jsou... Ty, jak se dělají ty polívky? To neřeš, já potřebujem dvě houby různé. No já mám právě. No dobré, tak to až potom, potřebujem talířek. To spodní bylo 30, že? Nebo nějak tak? No, 40, no, jak tak. Už jsi tam, nebo nejsi? Nejsem, nejsem. Tak dupej, Milan. Ty už tam jsi? Dávno. Tak se tam zatím připravuj. No, připravuju 106. Tak. No. Dělej, Milan. Dobré, ježišmarja, už běžím.
No už jsi tu? No to si píš. Tak máš tady kraftovací to, desku. Potřeboval bych nějaký šutr, máš? Nemám, tak tady si, proč jsi si dávno nevykopal, ježišmarja? Tak mě chráň. Kope, já už kopu. Já už tež kopu, ježišmarja. Ty si vždycky říkáš, že budeš chránit a já budu kopat. No tak kopej. Už naopak. Tak kopej, kopej. Hm. Tak hlídej. Hlídám. A dělej, máš tady tyčinky, ti dám. Takže tak, jo. Na, tu máš jeden meč, já mám meč. Máš? Na, nemám. Tak dobré, už máš. A jeden nahoře, jeden nahoře. Jdem na něj, jdem nějakého dole. No tak pojď. Nebo... Ale okay. Vidíš ho? Rovně, před náma. Okay. Vidíš ho, jak běží? Jo. Ale čekej na mě. Čekej. A kurva, říkáš utíkej, vole? No, ale musím jít zároveň, no, teď jdem. Mám, že neodlogne. Moc neposere, že jo. Ty piko. Dobře. Je, jo, je pojem, super. Maso můžem zebrat. Jo, tady jsou prasata. Já zabijím kravu. Já mám nějaké bugy. Já tež. Mi vůbec ale nejde. Počkej, já se potřebuju nažrat. Já mám dvě houby, jak je to tam na cpu? Dvě houby, mám tři talířek, máš? Mám. No tak dej červenou nahoru a doprostřed hnědou. Nebo naopak. Kaž? Tak, na nachráním. Jo, už to mám. Mám jednu podívku, no super. No pojď, jdeme dál. Jdem? Rozbito a... Jdem na to. Tak jdi za někým. Takým. Tam je, vidíš ho? Před náma. Jo, musíme jít vedle sebe, Milan. Tak pojď, kurva. Jdem na něj. A proč jo, to už je vlastně jinačím. Je, už běží. Jsi nás všiml? Zdrhá, posera. Zdrhá, ty vole, ten je rychlý. A já ho biju po hlavě. Ne. Je tu dole. Jsi na písku už? Jo, vidím. Ten nedá zasavit ten typek. Vole, ten jede bomby. No, asi už serem, nebudem... Ne, demo, bude mít věci. Jsme dva, vole. Tam je další, vidíš, bacha na to. Já jsem ho sekl, no. No, on byl bugnutý, hovado. Tady je, vpravo, pojď, no. On jde do lesa. A jeden je vlevo. Vidím. Jo, je po něm. Budeme honit tam toho? Jo, jdem, pojď. Hej, tu vybuchl někde creeper. Pojď. Tady někde bude. Tam je před náma, vidíš ho? Počkej, musíme společně. No, utíkej. Pomalý. Ty vole, také bomby. Pojď, je, já ho vidím stále. Jo, mám na kompas, jo, tam je. Jak když má takovou sílu, vole, že nezemře? No to nejde, ale to mám nějaké si... Máš to posrané. On stojí na místě a z ničeho nic je dál. Já vím, tak se sekne, no tak... Lagy. No tím seru. Ležíšní hra. No ale já už jsem unavený, ale mi dochází žradlo. Pojď. Já nemůžu rychle běhat, píš to? On tež mu nebude moct. Dal bych nějaký žrádlo. Jo, tak najdem nějaké ze slepičky. Ta polívka byla dobrá. Potřeboval bych ještě nějakou hnědou houbu. Mám 4 červené houby, potřeboval bych nějaké hnědé. Bachalava. Tam jsou čuníci, vidíš, že? To tak si najít nějaký iron. Na co? Nemáme iron?
No, máme. Já bych šel normálně někam dál. Ká? Ale nějaké to maso by se zboril. Ten nás jenom zdržel, ten blbec. To jo, no. Jsem říkal, vyserem se na něj. No tak já myslím, že teď někdy zpomalí. Hej, maso aspoň. A já už mám full poce, mám jedno maso navíc. Tak pojď. Tam jsou, vidíš že? Jo jo. Jako zvířata myslíš? No. Tady budou houby, tady je ten posraný les. Černý. No jak tam běž? Tak si nazbírám i žrádlo aspoň. Vidíš tam ty houby? Ne. Červené. Plno červených. Iron. Ty vole, hodně ironu. Budeme mít na meče. Dobré, tady tě hlídám. Jdu se podívat do toho, jestli tam není uhlí. Kam se mám podívat? Jdu dál trošku. No ty se dívej, já to tady pohlídám, já pozbírám houby. Uhlí tu není, tak to je na pítel. To máme dřevo, ne? To je pravda, tak ale postavím pec. Pal to tím, já to? Mám pec, nebo nemám? Máš? Nemám. Já mám... Bacha! Pomoc, Milan! No pičo, oni mají lektvar. No, oni mají jaké ty oenchantované. Už jsi mrtvý? Mhm, oni se zabijou. No ne. Mě nevidí. Ty pole, jak mě mohl vidět? Viděl tě? Buzeranti byli dva, vole. Tak pro dnešek bychom to mohli ukončit, ne? Asi jo. Takže lidi, tento díl byl trošku zmatený. Nic takový se nedařilo. Zmatený, no. Zmatený každý díl. Někde jinde a vždycky hrál sám. Jo, takže příště se polepšíme a... Tak. Tak se mějte krásně a doufám, že se vám to líbí. Ahoj.